Hajde, spořič. Je, ahoj. Leonarde. Jak ti šlo rande? Polib mi. Sheldne, jak tu můžeš sedět a nechat je mě špehovat? Jsou chytří, Leonarde. Zneužili můj absolutní nezájem o to, co děláš. Měl už někdy Leonard rande s normální holkou? Doufám, že nemyslíš holku s normálním zažíváním. Protože takové dotazy jsou nepřístojné. Ne, myslím, jestli už chodil s někým, kdo nebyl nějaký vědátor. Aha. Ano, před pár lety chodil s dívkou, která měla doktorát z francouzské literatury. To snad nebyla vědátorka? Především to byla francouzka. A šlo o literaturu. Když on pořád mluvil o téhle škole a tamtý škole a já nechtěla, aby si myslel, že jsem hloupej zoufalec. Takže opakem hloupého zoufalce je absolvent vyšší odborné školy. V tomhle státě je plno úspěšných lidí, co absolvovali vyšší odbornou školu. A ty k ním nepatříš. To jest, že nemůžu být Green Lantern, dokud mě nevyberou strážci z planety Oa, ale s počátečním kapitálem a výzkumným zařízením bych mohl být Batman. Ty a Batman, jo? Jistě. Jsem Batman. Vidíš? Proto jsem odmítl účast na prestižním vládním výzkumu tajného vojenského superurychlovače na falešné zemědělské stanici 20 kilometrů jihovýchodně od Traverse City v Michiganu. O kterém si neslyšela ode mě. Slíbil jsi mi, že udržíš moje tajemství, takže to nějak zařiď, abys to udělal. Leonarde, já se stěhuji. Hey, what's up to go? Právě jdem z výstavy těch preparovaných lidských mrtvol. A pár těch stažených holek bylo super. Omluvte mě, pánové, půjdu si zabalit. Dost přehnaná reakce na trochu neškodné nekrofilie. To není kvůli tobě, Howarde, prostě se stěhuje. Co jsi mu proved? Přenestavil si kontrast a jas na televizi? Ne. Sundával jsi s předním náplastí? Ne. Koupil jsi obyčejný kečup? Zapomněl jsi umýt umyvadlo? Volal jsi ho, když byl na záchodě? Pohnul jsi termostatem? Použil jsi ve větě tečkom? Ne. Dělal jsi slegraci z vlaku? Já jsem nic neudělal. On se normálně zbláznil. Jednou to přijít muselo. Kde chceš bydlet? Než si najdu něco na stálo, budu u přátel. S Bahem. Kdo je to? Striptérka. Smůla, je tvůj. Hele, neměl bys ho ještě dát do papírového pytle a zapálit? Už běžím. Ahojky. Tady je můj starý kamarádíček. Co je to s ním? Kutrapálí mi ho vnutil a on nemohl usnout, tak jsem mu nalil sklenku teplýho mlíka s hrstkou vália od mojí matky. Ale nesklapnul, takže smůla je tvůj. Jsem zpět. Řekni, proč jsi odešel? To říct nemůžu. A proč ne? Slíbil jsem to Penny. Co jsi slíbil? Že ti nevyzradím tajemství. Jaké tajemství? Mluv, řekni mi to. Máma kouří v autě. Ježiš, je v pohodě, ale táta to nesmí vědět. Ne tohle tajemství, to druhé tajemství. Jsem Batman. Proč jsi nalšel dnes? Říkal jsi, že ti Penny svěřila tajemství. Jaké tajemství? Já ti ho prozradím, ale neřekni to Leonardovi. Přísahám. Penny lhala, že má vyšší odbornou školu, protože se bála, že nebude pro Leonarda dost chytrá. Takže to není ve mně? Jde o její problém?
To mlíko chutnalo nějak divně. Penny si myslí, že jsem na ní moc chytrý. To je absurdní. Já vím. Většina tvé práce je značně nepůvodní. Klid, tohle není tajemství. To ví každý. Já jsem přece chodil s mnoha dívkami. Například s Joyce Skimovou, s Leslie Winklovou. Dám i hned vidět redakci Oxfordského slovníku, že slovo mnoho má nový význam dvě. Víš, jak poznám, že teď nejsme v Matrixu? Jak? Kdybychom byli, to jídlo by bylo lepší. Ahoj, Leonardem. Ahoj, Leslie. Ahoj, blbem. Ahoj i tobě, ty nedostatečně inteligentní osobo. Teda, teď se mě vážně zasáhl. Teď mě laskavě omluvte. Půjdu se věnovat práci s přísliby zásadních výsledků. Na rozdíl od té tvojí, která je nemá. Slyšela jsi dobře. Ahoj, Penny. Čau, blbe. Mají hodně společného, třeba, že jsou oba vědci. Ale prosím tě, ta by dostala šanci přispět vědě jen tehdy, kdyby zas posílali opice do vesmíru. Počka, ten experiment vymyslel chlap jménem Schrödinger. Z animáčů s Charliem Brownem? Ne, nějaký vědec. Začnu znova, jo? No. Ahoj, Leonarde. Ahoj. Leslie. Ahoj. Takže, dobrou noc. Takže, dobrou noc. Takhle toho nedosáhneš. Fajn, to stačí dost. Brnkni mi. Jasně. Takže dobrou noc. Co prosím? Bylo to fajn, čau. Dobrý den, kolegové vědci. A Sheldne. Sheldne, ty jsi chytrý kluk. Měl chytrý? Bys vědět. Musíš mi snížit IQ o 60 bodů, abych byl chytrý. Co je NUK? NUK. Nejsem u klávesnice. O, aha. Co je tohle za zkratku? O, aha. Ano, ale co to znamená? Vážení, mám dneska na pilnom. Jsem si toho vědom, doktore Gablehauser, ale co by vedoucí katedry, máte v popisu práce řešit vnitřní spory. Univerzitní metodická příručka, kapitola 4, sekce 2. Řešení sporu v rámci katedry. Dobrá. Jakým pojmenováním jste častovala doktora Coopera tentokrát? Doktor Blbón. Doktore Coopere, doktorka se vám omlouvá. Neomlouvám. Jde o tohle. Měl jsem rezervovaný sálový počítač Bachmann 204, ale doktorka Winklová přišla a normálně strhla pořadník ze zdi. Nebyl to oficiální pořadník. Vytiskl si ho sám a zabral počítač pro sebe na příštího půl roku. Je-li zločin zajistit, že se neplýtvá univerzitními zdroji na honbu za nějakými subatomickými divokými husami, pak jsem vinen. Teď ne, Penny. Chcete to vyřídit, doktorem? Určitě ne. Třeba ti volají z výboru pro Nobelovu cenu, aby tě nominovali na laureáta blbosti za letošní rok? Opravdu? To tebe by ani nenominovali. Doktore Gablehausere, musím rozběhnout řadu důležitých výpočtů a simulací. Ona pracuje na odstranění irrelevantních dat a dělá z toho... Promiňte. Gablehauser. To je pro vás. Haló? Penny, teď se to moc nehodí. Ne, nejsi připravená na svatyni hořících duší. Musí vás být pět a jeden by měl být léčitel úrovně 35. Nemůžu se připojit a pomoct ti.
Proberem to až doma. Ten strojový čas asi nedostanu. Blboune. Penny, ty máš ve vlasech křupky. Aha, díky. En pánové, a šaldne. Dobře, tak jinak. Co když je to ocenění největší úspěch, kterého Ráš kdy dosáhne? Tohle mě nenapadlo. Tak pojď. Zapomínám, že ostatní mají svá omezení. Jak smutné. Vážně cítí smutek? Necítí. U něho se tomu říká blahosklonost. Hlavně ukažte, že máte z Rážova úspěchu radost. Já ji nemám. No tak to předstírej. Jako já taky bych mohl namítat, že bez mého stabilizujícího držáku teleskopu by nikdy nenašel to jeho hloupé, kosmické, nanicovaté nic. Ale já mám navíc. Fajn, co mám tedy dělat? No, usmívej se. Páni, to je opravdu děsivé. Jdeme navštívit Kutrapálího, ne zabít Batmana. Zkus schovat zuby. Dejme tomu, jdeme. Ahoj, Ráži. Ahoj, kluci, jak je? Chceme tě dneska vytáhnout na večeři. Abychom oslavili to tvé 30 po 30, večer dne. To je moc milé, půjdu rád. Zdravíčko. Doktore Gablehausere. Doktore Kutrapálí. Doktore Gablehausere. Doktore Hostedre. Doktore Gablehausere. Doktore Kupre. Doktore Gablehausere. Pane Bolovici. Když dostane kancelář, dostanu já aspoň papírové ručníky. Žádné. Sakra, to je těžké. Mám vysokoškolský titul. A kdo ho nemá? Řekl jsi jim, aby mi to kuřecí s brokolicí nasekali? Ano. Přestože v menu mají krájené? Ano. S hnědou rýží, ne bílou? Ano. Stavil ses v korejském obchodě pro mou hořčici? Ano. A pro sojovou omáčku bez sodíku? Ano. Děkuji. Za málo. Proč ti to tak trvalo? Sedni si a jes. Fajn. No tak je to nakrájené, co s tím nadělám? Když mi bylo 8, přejelo auto z obchoďáku našeho kocoura, jmenoval se Štístko. Štístko? Přesně tak. Ironie mu nic neříká, pokračuj. Dobře, takže mrtvá kočka Štístko, pokračuj. Šeldne, neber si to zle, ale ty jsi blázen. To je možný, ale určitě nás nezabije, když se seznámíme s někým novým. Tedy čistě pro úplnost zabít by nás to mohlo. Může to být vrah nebo přenašeč neobvyklých patogenů. A blázen nejsem. Matka mě dala vyšetřit. Jestli si najdem nového přítele, mělo by se mu dát věřit. Měl by nás umět podpořit. Měl by mít fůru peněz a měl by bydlet v domě u pláže, kde by pořádal party. Měl by mít naše nadšení pro techniku. A měl by znát spoustu žen. Tak moment, peníze, ženy, technika, už to mám. Naším novým přítelem bude Iron Man. A byli byste rádi, kdybych byla vaše snacha. Je divoká. To mám rád. Promiň. Ty moje zlatíčko, všechno dobrý. Svítí kontrolka, zkontroluj motor. To tě obvykle nabádá ke kontrole motoru. Klid, ta už mi svítí asi měsíc. To je v podstatě další důvod ke kontrole motoru. Sheldne, to je v pohodě. Pokud by to bylo v pohodě, nesvítila by. Proto jí tam výrobce dal, abys věděla, že to není v pohodě. Možná je vadná ta kontrolka. Je tu kontrolka té kontrolky? Jedeš přes Euklidovskou? Leonard jezdí přes Los Robles.
Tak ať si to užije. Euklidovskou třídou je to vzdušnou čarou blíž, ale jsou tam retardéry, které prodlouží čas cesty z bodu A do bodu B, čímž je to méně efektivní volba. Ale řídíš ty. No. Ovšem, pokud nechceš zpomalovat na retardérech, beru námitku zpět. No, Leonarde, tady jsi. Jedeme domů. Teď jsem dorazil. V pravou chvíli. Sheldone, říkal jsem ti, že mám přístup k tomu laseru výhradně v noci. Pár týdnů tě nebudu moct vozit. Ne, říkal jsi, že mě nemůžeš vozit do práce. Tohle je z práce. Leonarde, pomoz mi trochu. Ne, z legrace se přidám na jeho stranu. Takže jak se teď dostanu domů? A kdo tě sem vůbec přivezl? Penny. Ale tu možnost už asi nemám. Podívej, já jdu do laborky. Musíš najít někoho jiného, kdo tě odveze domů. Vybral jsem si špatnou stranu. Bože, ne, euklidovskou třídou! Ještě jsem si přece nezapnul pás. Dobře, tak si zapni pás. Cvak. Jsou tady airbagy? Tady nepotřebuješ airbagy. Co když mi nabourá virtuální nákladák? Tak tě majznu polštářem. A teď tam zařaď rychlost a vyjeď pomalu do provozu. A. Co to? Dávi pozor na chodce, pozor na se! Ne, počkej, zpomal, dupni na brzdu, brzdi! Děkuji. Fajn. Pokud je všechno to, co říkáš, pravda, tak jak se biologicky dokonalejší Homo novus dostane zítra ráno do práce? Homo novus tohle neví. No, tak zkus vytrvat. Třeba se vyvineš v něco z křídly. Dobré ráno, pánové. Ahoj. Dobré ráno. Vyšel snad nový předpis o ležérních pátcích? Ne, on tu teď bydlí. Vážně, proč? Autobusem jezdit nechce a je příliš vyvinutý na to, aby řídil, tak přespává v kanceláři a sprchuje se v radiační laborce, dokud nedokončím svůj experiment. Ten si dokončil už před týdnem. Jo? Doktore Coopere? Nejdu. Okamžik. Sheldone, snad jsme se dohodli, ne? Je to ztráta času, to bych mohl vysvětlovat zákony termodynamiky smyčce labraňoumů. Jestli i hned nevyjdeš, nevezmu tě do obchodu s komiksy. Dobrý den. Kam jdeš? Do 4A. Jdeš za Leonardem? Za doktorem Cooperem. Za doktorem Sheldonem Cooperem? Dáme si večeři. Sheldon Cooper? Vysoký, hubený, co vypadá jako velká kudlanka nábožná. Je to fešák, že jo? Sheldon Cooper? Ahoj, Leonardo. Ramuno, pojď dál. Díky. Kam to můžu dát? Třeba do kuchyně. Co bys ráda? To musím vidět. Hlediště je přímo tady. Heleďte, kluci, vím, že mi potom vůbec nic není, ale zeptat se teď musím. Na co je Sheldon? Jak na co? No jako na co je. Je na holky, na kluky, na maňásky. Upřímně řečeno, došli jsme k závěru, že Sheldon není vůbec na nic. Ale no tak, každý je na něco. Sheldon ne. Během let jsme sformulovali celou řadu teorií, jak se reprodukuje. Já jsem zastánce mitózy.
Co to má být? Věřím, že jednoho dne Sheldon sní obrovské množství tajského jídla a rozdělí se na dva Sheldony. Já si zase myslím, že Sheldon by mohl být larvou svého druhu. Jednoho dne se zamotá do kokonu a po dvou měsících vyleze ven z křídly a krunýřem. No, tak vám pěkně děkuju za zlý sny. Nazdar. Ahoj, Leslie. Vidím, Sheldone, že si připravuješ papíry pro vlastní muzeum blboucností. Není tam místo, dokud prý neodklidí expozici Leslie Winklové. Ano, zásah. Vidím, že máš ochranku, takže tě dneska neoberu o peníze na oběd. Doktor Cooper je na prahu vědeckého průlomu. Pokud tu chcete zůstat, musíte být zdvořilá a sticha. Počkej na mě. A mám to! Konečně jsem dokázal spojit informační paradox černých děr se svými kondenzáty strunových sítí. Neuvěřitelné, to mění všechny souvislosti. A nedokázal bych to bez tebe. Ale jdi, to bylo jenom malé povzbuzení. Ne, bylo to mnohem víc. Pomohla si mi vypořádat se s těmi masami fermionů a ošetřila si mi kladívkové prsty. Jak se ti můžu odvděčit? Jak? Můžeš to třeba pojmenovat Cooper Novický teorem. Kdo je Novický? Já jsem Novický. Aha, chceš se se mnou dělit o zásluhy? Koukej vypadnout. Ne, tu Gizel nevykopnou. Dejte na mě, že půjde Summer. Co je? Šelnu v cibulový kroužek, polož ho! Vezmu si jenom jeden. Dej ho zpátky, než se vrátí. Oh. Ne, není tam, kde byl původně. Už jde, zatloukat, zeď mlčení. Kdo mi sáhnul Penny, na... to byla Penny. Proč si to udělala? Já nevím, měla jsem hlad, to je toho. No to tedy je, protože mi nikdo nesmí sahat na jídlo na talíři. Nevěděla jsem to, tak promiň. Ne, je mi líto. Tohle je tvůj druhý strike. Cože? Máš dva strajky. Tři strajky a jdeš ven. Sportovní metafora. Byl bych schovývavější, ale co jsi se stala členem naší společenské skupiny, musíš dodržovat stejná pravidla jako ostatní. Blahopřeju, teď jsi opravdu jednou z nás. Jedna z nás. To je vážně vzrušo. Sedíš na mém místě. A bože, to už si děláš srandu. Leonarde, sedíme na místě. Jo, jasně. Víš, jde o tuhle věc. Až odsud odejdeš, já tu s ním budu muset pořád bydlet. To je mi jedno, stojím si za svým. Metaforicky. Tak dobře, jak chceš. Třetí strike. Třetí strike. Jsem vykázána, co je to sakra za hovadinu. Budu hádat, jo? Quesadilla se sojovým sírem pro Leonarda bez laktózy. Děkuju. Krevetový salát bez mandlí pro Howarda se silnou alergií. Košer jen na významné svátky. A pro našeho rázem znovu hinduistu Ráže masovou pizzu bez masa. Hned to bude. Okamžik. Ještě můj cheeseburger se slaninou s barbecue omáčkou, slaninou a sírem zvlášť. Aha, já jsem ti to neřekla, jsi vykázán z restaurace. Proč? Protože už máš tři strajky. První přišel jsi, druhý sedl jsi a třetí máš za přístup. To nemůžeš udělat, nejenže to porušuje kalifornské zákony, ale je to také v přímém rozporu se zásadami této restaurace. Máme tu novou zásadu, vstup bez šály, šátku a Sheldona. Bavím se s vámi ráda, ale nebudu se omlouvat za něco, co jsem neudělala. Tedy čistě teoreticky vzato si to udělala. Máš první strike, Leonarde. Tady to je quesadilla, salát, tvoje pizza a díky Sheldonově vášnivé diskuzi s mým šéfem jeden cheeseburger se slaninou, s barbecue omáčkou, slaninou a sýrem zvlášť. Děkuji. Klidně jes. Schválně, jo? Sheldone! Prosím? Kde mám svoje prádlo? Tvoje prádlo?
Jo, nechala jsem ho v pračkách a když jsem se k němu vrátila, bylo pryč. Skutečně? I přesto, že tam je cedule s nápisem nenechávejte své prádlo bez dozoru? Sheldne, kde je moje prádlo? Ach, ano. Teď si vzpomínám, že jsem viděl nějaké dámské spodní prádlo. Kde to jenom bylo? Ano, už to vím. Dnes časně z večera jsem náhodou vyhlédl z okna a zaujala mě tam něčí podprsenka. Není ti to náhodou povědomé? Jak jsi to dokázal pověsit na telefonní dráty? Halo? Zdravím, ano, hned. Seženu ho. Sheldne, to je pro tebe. Kdo je to? Tvá matka. No, skvěle. Ahoj, mami, jak se máš? Ale, mami... Pořád si sedá na moje místo. A taky mi sáhla na jídlo. Dobře, ano, vzal jsem jí prádlo, jenže ona si začala. Ne, tohle není fér. Ale proč bych se jí měl já omlouvat? Ne, nemyslím si, že se takovou věcí Ježíš nějak trápí, mami. Ano, máš pravdu, vážně, netuším, co si Ježíš myslí. No tak dobře, měj se. Ty jsi to na mě řekl? Děláš si legraci? Mám už dva strajky. Proto navrhuji kámen, nůžky, papír, tapír, spok. Cože? Je to velmi snadné. Takže nůžky stříhají papír balí kámen rozdrtí tapír otráví spoka, spok zničí nůžky utnou hlavu tapírovi, tapír sní papír usvědčí spoka, spok vypaří kámen a jak je zvykem, kámen tupí nůžky. Dobře, chápu. Kámen, nůžky, papír, tapír, spok. Mars Rover se mi zasekl v příkopu. A kde? Na prašné dálnici za Bakersfieldem. No, kde pak asi? Na Marsu! Jo, poslyš, potřebuju teď na chvíli vypadnout. Dobře, ahoj. Ne, počkej. Kdyby se někdo ptal, tak nevíš, kam jdu. A kam vlastně jdeš? To ti nemůžu říct. A kdo by se ptal? To ti taky nemůžu říct. Takže jsi mě zavolal proto, abys mi řekl, že mi nemůžeš říct, kam jdeš a nikdo by se mě na to mohl ptát? Jo, koukám, že jsem si to moc nepromyslel. Leonarde, moment. Co je? Kdyby se někdo, tedy samozřejmě nevíme kdo, zeptal, kam jsi šel, co mu mám říct? Já nevím, řekni, že jsem šel do práce. A ty jdeš do práce? Nejdu. Tak jak to mám říct přesvědčivě? Normálně, řekni, Leonard šel do práce. Tak dobře. Leonard šel do práce. Co to? Ne, takhle ne, normálně, Leonard šel do práce. Bylo by to o mnoho snazší, kdybys mi řekl, že jdeš do práce. Já jdu do práce. Proč ti to nevěřím? Ale... Jdu na chvíli ven. Dobře. Nechce někdo vědět, kam šel? No dobře, tak kam šel? Leonard právě odešel do práce. Musíme si vážně promluvit, pane. Ahoj, Sheldne. Ahoj, Stefan, jdu pozdě, ale tvůj doprovod nechal téměř nerozluštitelnou pozvánku. Cože, jakou pozvánku? Jdeme na film do kina. Do jakého? Na jaký film? V kolik? Jestli jsi chtěl, abych tě nenašel, nemohl si to udělat líp. No, evidentně mohl. A! Co to tam dělá? Hledá místo s nejlepší akustikou. A tohle dělá vždycky? Někdy si přinese i dětský xylofon. Opravdu moc se ti za něj omlouvám. To je v pohodě, je celkem milej.
Omlouvám se, sedíte správně od začátku. Penny. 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 Co je? To je banánový chléb. A tohle je klika. Pochopil jsem, že nevyžádaný dar jídla může společensky vést k nepřipravenému pozvání na návštěvu a k rozhovoru. Sheldne, nechtěl bys jít dál? Myslím, že bych měl pár minut. Tebe vykradli? Ne. Víš to určitě. Penny. Penny. Co je? Penny? Co je to výchle? Je, děkuju ti. Můžu jít dál? Ne. Jakou máš fázi menstruačního cyklu? Cože? Prováděl jsem výzkum na internetu. Zjistil jsem, že samice primátů, jako jsou opice, šimpanzi nebo ty, považují svůj protějšek za přitažlivější, pokud se mu dvoří další samice. A tenhle efekt je zesílen, když ona soupeřící samice vylučuje feromony spojené s ovulací. Čím se dostávám ke své otázce... Evidentně jsem tu o 2 týdny dříve. Jen pro úplnost. Moje snahy z tebe udělat alfa samce si nalomil tím, že si hned propukl v pláč. Já jsem nepropukl v pláč, jen mi trochu zvlhly oči, nic víc. Jen trochu zvlhly? Ona mi přece vrazila jehlu do ruky. Ahoj, jak se má můj ufňukánek? Jestli už mohu zase promluvit, tak doktor Sheldon Cooper je hustej borec. Sice si doktor ty, ale já pořád slyším ten otravný zvuk. Já taky. Vysokofrekvenční pískot? Ne, spíš něco jako vytrvalý narcisistický huko. Zní to jako nádor, co tlačí na sluchový nerv. Nemyslíš, že kdyby se mnou bydlela žena, byl bych první, kdo by to věděl? Zlato, byl bys poslední, kdo by to věděl. Pěkný hadříky. Myslím, že tyhle ti padnou. Nebydlíme spolu. Dobře. Voňavý svíčky, chlupatý bačkory. Oh, povlečení s kytičkami. Nebydlíme spolu. Dobře, tak dál. Kdo jsou tihle v Disney Worldu? No, ten pes je Goofy. Ale ten starší pár s myšíma ušima, to netuším. Nebydlíme spolu! Nehodláš si to přiznat, co? Takže tady je tvůj tělový krém, tvůj časopis InStyle, tvoje šperkovnice. Nebydlí... Kde mám Batman signál? Ty máš Batman signál? Měl jsem. Byl přesně tady. Asi mi ho... Můj bože, bydlíme spolu. Co si to tam pereš, krokodýla? Ne, kalhoty, co mi koupila Stephanie. Ale zlato, tohle nemůžeš prát v pračce, tím je zničíš. Určitě? To sypíš. Škoda, že jsi mi to neřekla dřív. Jo, je to legrační, když se to neděje nám. Sheldne, opravdu moc se ti omlouvám. Ne, způsobil jsem si to sám tím, že jsem skvělou a důležitou součástí tvého života. Budu potřebovat odvoz. Děje se to nám. Veselé Vánoce. Veselé Vánoce. Co tvá noha? Fajn, díky za optání, pojď. A výborně, Penny, už jsi přišla na výměnu dárku. Budeš mít radost, až ti povím, že jsem na tvůj dar dobře připraven. Tohle je tvoje. Heď, musím podotknout, že mám jisté zažívací potíže. Takže pokud se nyní budu muset náhle vzdálit, zůstaň tu v klidu. Vida. Brousek? Zkus ho otočit. Sheldonovi?
Žij dlouho a blaze. Leonard Nimoy. Byl u nás v restauraci. Promiň, že je špinavej, utřel do něj pusu. Já, že teď vlastním DNA Leonarda Nimoye? Jo, asi jo, ale vidíš, podepsal ho. Uvědomuješ si, co tohle znamená? Teď jen stačí zdravé vajíčko a můžu si vypěstovat vlastního Leonarda Nimoye. Počkej, ale já ti dávám jenom ten ubrousek, Sheldne. Hned přijdu. Sheldne, co to vyvádíš? Oh, já vím. Není to dost, viď? Počkej. Leonarde, koukej, Sheldon mě objímá. Normální zázrak Saturnálí. Ne, nemá to mít. Barry, nemůžeme se s tebou zítra utkat. Náš konstruktor je totiž mimo. Ale co je mu? Deprese je ubohý, směšný a nemůže sehnat holku. Všichni jsme ubohý, směšný a nemůžeme sehnat holku. A potom bojujeme svobody. Sheldon, nemáme tu šanci. Jediné vylepšení, které si sám zvládnul, byla výměna baterií v ovládání. Organická struktura tapioky z něj dělá misku potenciální smrti. Extrahuje se totiž z rostliny. Přemýšlím, že si nechám narůst knírek. A neříkej, jako Fu Manchu, zahnutý, rovný? Ještě nevím. George Clooney ho taky teď nosí. Vážně, jednou nakupoval u Ralfa, byl si tam pro tekilu. Člověk by řekl, že chlápek jako on na to má zvláštního sluhu. Dost, je to krutý. Necháme ho to dokončit, než vybouchne. Dobře, Sheldne, proč je tapioka... Tapioka se extrahuje z kořenů rostliny Manihot esculenta s velkou koncentrací kyanidu, syrová jedovatá, když se připraví nesprávně. Už je ti líp? Je z Brazílie jako kakaové boby, ze kterých získáváme čokoládu na nejlepší puding, že už to víckrát neuděláte. Promiňte, nemáte nějaké knížky o tom, jak se spřátelit? Ano, ale ty jsou všechny pro děti. Dovednosti jdou přece extrapolovat a převést, že? Asi ano, je to tam za těmi dřevěnými vláčky. No tohle, zbožňuju vláčky. Jo, to se vsadím. Ahoj Rebeko, já jsem tvůj nový kamarád. Nejsi, jdeme pryč. Docela nám to šlo. Nedívej se do kamer. Haurde, to je brilantní. Divím se, že jsi na to přišel. Páni, proč si jen Sheldon nezíská přátele? No vidíš, kupuje si skoro v půlce. Prosím? Spletl jsem se. Mám hrozný strach z výšek. Jsi v pohodě? Ne, tak docela. Je mi jako inverzní tangens funkci blížící se k asymptotě. Takže jsi zasek? Co jsi z inverzní tangens funkce blížící se k asymptotě nepochopil? Pochopil jsem, nejsem kvěklen. Pokvačuj. Myslím, že nemůžu. A tak se zdou. To nejspíš taky nepůjde. Tak jaký máš plán? Tedy není to tak úplně plán, ale myslím, že brzy omdlím. Můžeme si to dát ještě jednou, prosím? Tak dobře. Raz, dva, tři a... Je to maličkost, ale člověku to fakt chybí. Na dálek. Jak jsem tě tu mohl přehlídnout? Fembeli. Penny. To není sexy jméno. Budu ti říkat Loxana, jo? No, závitky. Najednou nejsem tak k zahození, co? Musíte ale uznat, že se docela držel. Tohle bych do něj vážně neřekl. Tentokrát už byl skoro nahoře.
Pak už máme jedinou možnost. Ano, jinak to nepůjde. Čau, Sheldne. Dej se. Ahoj. Skutečně jediná možnost. Je každému jasný plán? Ano, kůtra pálí se počůrá, já se pozvracím. Sheldon uteče pryč a ty nejspíš umřeš. Vy běžte, jestli chcete, já to tady dotáhnu. Dobře. Technicky vzato moje chyba. Upřímně blahopřeji. Sice si neuspěl v získání hotovosti, ale získal si od něho formální uznání dluhu. Měl by si zdát tu hlavu notářsky ověřit. Zmýlil jsem se. Pěvci budou psát své písně o tom. Boží. Žil kdysi statečný Leonard. Dam dida, dida, didi. Co obraz strašného zdolal. A ráž si cvrknul do gatí. Vím, že táta chtěl radši kluka. Moc jsem se snažila vynikat ve sportu, ale nesnášela jsem u toho tu špínu. No a potom přišla fáze adolescence. Jo, říkal Mirva, ať dokud jsem nedostala první sportovní podprsenku a pak si se mnou přestal hrát na honěnou. Už jsem pro něj nikdy nebyla rváč. Je to tvoje máma. Jestli chceš mít s tou holkou pohlavní styk, zjistě, jakou kolínskou používal její otec. Moc rád tě vidím. Tvůj čaj, matko. Polozelený? Ano. Asypaný? Ano. Luhovaný 3 minuty? Ano. S netučným mlékem? Ano. Ohřátým zvlášť? Ano. Jedna lžička cukru? Ano. Stinového? Ano. Je studený. Haurči je s matkou a Ráš nemluví se ženami, dokud se neopije. Prosím. Fascinující. Selektivní němota bývá poměrně vzácná. Na druhou stranu dospělý žid žijící s matkou je něco tak běžného, že je to sociologické kliše. Jenom dočasně a platím nájem. Bydlí v místnosti, kde mýval kolébku. Vaše selektivní němota i neschopnost oddělit se od vlastní matky často pramení z patologického strachu z žen. To vysvětluje, proč jste si vy dva vytvořili náhražkový homosexuální svazek k uspokojení intimity. A teď ještě tohle, jo? Slíznej sůl z mýho krku. Dáš si panáka, šup tam. A potom kousneš do limetky. Přestal jsem vnímat od toho slíznutí. Krk, panák, limetka. Panák, limetka. Jasně. Kde je limetka? Dobře na půl. Dovolením. Sheldone, je mi to opravdu hrozně moc líto, ale je to jenom na týden, nemůžeš se přizpůsobit. Tak promiň, nedomyslela jsem tě. Ty
Ty tvrdíš, že to bude týden, jenomže já tvé čistírně nevěřím. Proč ne? Všimla jsi tam nápis u pokladny? Nevěnuje se jenom čištění. Taky vyrábí klíče. Pro pána boha, Sheldne. Zaměření je přece důležité. Organizoval třeba Michael DeBakey svatby mezi transplantacemi srdce? Přivydělával si snad Alexander Fleming jako kadeřník? Díky za objevení penicilinu, neskusíme radši trvalou? Vypadá to, že dneska bude sex. Ahoj, zlato. Tomu jako volá pravá ruka. Ještě jedna věc, než začneme. Jaká, Sheldne? Co to mělo bejt? Tohle bylo za můj polštář. Sheldne, Penny byla naše jediná naděje. Promiň, Leonarde, ale pomsta vždycky nejlépe chutná za studena. Sežer si to. Ona nemůže střílet, je mrtvá. Ty ne, má pravdu. Počkej, Sheldne, máš k té krabičce nějakou mimořádnou citovou vazbu? Ne, je to hračka, kterou mám přes internet. Už to tiše cvaklo? Ještě ne. Už jo. Víš, já jenom, že Leonard a Howard a Rush nejsou běžní kluci. Jsou zvláštní. Dejme tomu, že jsou zvláštní. No a co? Jak bych ti tohle jenom vysvětlila, oni nevědí, jak používat svoje štíty. Štíty? Jo, jako ve Star Treku, když bojuješ, zvedneš štít. Kde se to sakra vzalo? Každopádně, jistě sama víš, jak to s nima je, takže je už prosím tě nevyužívej. A kdo říká, že já ty kluky využívám? Nech toho, oni pro tebe udělají všechno, protože je vodíš za nos. No tak pro mě občas něco udělají. Oni jsou rádi a já se nemusím starat. Co na tom? Přesně to samý s nima děláš ty. No dovol. Viděla jsem tě s nima. Chceš mi snad namluvit, že to neděláš? Tak bacha, dámo, teď už to dost přeháníš. Jo, já, že dost přeháním? Jo, ty přeháníš. No, tak co s tím chceš dělat? Ty krávo. Mám rád Green Lanterna, jenom říkám, že je na nic, když jde snadno porazit žlutou barvou. Žlutou barvou je zranitelný pouze soudobý Green Lantern. Lantern zlatého věku byl citlivý na vřevo. Stejně je můžu oba sejmout tuškou číslo 2. Čirvačka! Co to děláš? Jak tě znám, hned bys je šel roztrhnout? Ty jsi to nastavil na DTS, že ano? Jo, nastavil. Řekla mi fešáku. Podle její stránky na Facebooku si prej nedávno začala s jedním z producentů kriminálky. Mrtvá šlapka v telce, živá ve skutečnosti. No, výborně. Teď bude ještě skákat na posteli. Je, to je krásný obchůdek. Proč na mě všichni zírají? Neboj se jich, mají z tebe větší strach než ty z nich. To si nemyslím. Přesně tak je tu s náma. Tihle chlapi jsou zkrátka směšní. Povídej mi o tom. Je, nová Batmanovská spona na opasek. Vezmi mě do baru za holkama. Opravdu? Jo. Tak dobře. Jen co si vevnitř odložím prádlo. Proč? Jestli se chytnu, nechci mít na sobě slipy s Aquamanem. A co ty? No, pojď. Vždy připraven, Howarde. Ano, tohle by šlo. Ahoj znovu. Ahoj? Jo, ahoj. Poslouchej,
jestli máš čas, mysleli jsme si, že bys mohla, teda za předpokladu, že... Že jsi opravdu šlapka. Stepoldové? Ne. Jsem šlapka. Dobře, výborně. Takže... Takže věc se má takhle. Máme kamaráda, co je trochu na dně, tak jsme si mysleli, že bys mu třeba mohla zvednout náladu. Sech sem. Ona ví, co se myslel. Jak by mohla, když chodíš kolem horké kaše, je zvyklá na ulici, kde se střílí a mluví bez obalu. Nebojte se, dobře se vám o kamaráda postarám. Výborně, paráda. A poslouchej, není nějaký způsob, jak zařídit, aby přitom vůbec nevěděl, že si vlastně... Víš co? Šlapka. Takže mám hrát přítelkyni? Ano, ano, přesně tak. Měla bys hrát přítelkyni. A jestli můžeme chtít ještě něco, mohla by to být židovská přítelkyně? Jste ty a Leonard přátelé s výhodami? Cože? Jestli jste přátelé s výhodami. Hele, jak jsi na to vůbec přišel? On to snad říkal. Leonard nic neříkal, ale kdo ví, co se tady děje, když předstírá, že ti nese poštu. Je v tom jenom pošta, žádné výhody. A, už chápu. Proč se na to ptáš? Zajímá mě totiž celý tenhle sociální pojem. Upřímně řečeno, nápad uspokojovat sexuální potřeby jednoho za předpokladu, že nějaké má, bez jakékoliv citové překážky, to vypadá velice prakticky. I přesto jsem nicméně pozoroval, že Howard Wolowitz brečel jako malá holka. No, někteří lidé tenhle vztah prostě nezvládnou. A co ty? Prosím? Jsi schopná mít sex s mužem, aniž by si utvořila citovou vazbu? Sheldne, tohle tu opravdu teď s tebou nechci probírat. Je ti ta konverzace nepříjemná? Jasně, že je mi nepříjemná, to si nepoznal? Opravdu jsem nic netušil. Nijak nevynikám ve čtení výrazu obličeje, řeči je těla ani... Je mi to ani... nepříjemný, Sheldne! Děkuji, tohle pomohlo. To by je zabilo dát sem pěkný bůček? Zdravíčko, Howard Wolowitz. Esther Rosenblatová. Čau, jak to jde? Dost keců, vy jste to na mě ušili. Ano. Je to šlapka, mám pravdu? Prostitutka, ano. A už jste jí zaplatili? Ano. Děkuju. No, výborně. Už jsi doma. Co jsi dělal u Penny? Co? No, dali jsme si večeři, hráli jsme hry a potom jsme šli spát. Jo. A určitě rád uslyšíš, že už teď mnohem lépe chápu pojem přátelé s výhodami. Dneska jsou na mě, hoši. Ty platíš? To jsi byl zase prodat sperma? Ne, já oslavuju. Touhle dobou se k mezinárodní vesmírné stanici připojuje raketoplán s volovicovým systémem odvodu odpadního materiálu pro stav bez tíže. Nevytahuj se, je to high-tech záchod. Má pravdu, tohle je významný úspěch ze dvou důvodů. Z důvodu jedna a samozřejmě z důvodu dvě. Ano, velmi chytré. Hříčka se základními číslovkami, co by eufemismu pro tělesné vylučování. A mimochodem, co je vůbec tohle? Ty vážně nevíš, co to je? Ne. Fajn, vypadni. Takže simulace odvodu odpadu ve stavu bez tíže s použitím obdoby sekané za... 3, 2, 1. Fascinující. V čem je problém? Je tam málo strouhanky. Ano, pane, vím, co je přísně tajné. Udržím to utajené, budeme o tom vědět jenom já a vy. Co je tajný? Howardův vesmírný záchod, povím ti to. Co to sakra je? Překaná. A co dělala na tom stropě? To je přísně tajné. Mezinárodní vesmírná stanice. Houstoně, zde mezinárodní vesmírná stanice. Máme tu jeden problém. Rádi bychom vyšli do vesmíru.
všichni chceme na chvíli ven. Stanice, obávám se, že to nemohu schválit. Houstone, tohle je spíš informativní volání. My už jsme v podstatě ve dveřích. Sheldone, jsou 2 hodiny ráno. Proč mi všichni říkají, kolik je hodin? Kteří všichni? Ty, rektor, jeho manželka, jejich mrzutá 12letá dcera. Celá ta rodina je fascinovaná tím, kolik je hodin a zda to lidé vědí. Jenom si to představte. Jestli dnes řekne ano, tak budeme mít celý léto bez Sheldona. Mohli bychom chodit ven. Nebo sedět na levé straně gauče. Mohl bych na záchod i v 8.20. Málo nám stačí ke štěstí. Dobré zprávy, pánové. Dnes jsem totiž předběžně přijal. Jo! Pozvání zúčastnit se té arktické expedice. Budeš nám velice chybět. Penny? Sheldone. Penny? Sheldone. Penny? Sheldone. Penny? Sheldone. Penny? Sheldone. Penny? Co chceš?